Minule jsme našli krásnou britskou kočičku, která modře září na slunečních paprscích. A teď slyším, nějaký útok tady probíhá. Ano. Ano, ano. Bohužel a kupodivu mi zemřeli dva obyvatelé. Vidíte, že mám jenom 49 obyvatel. Ale já nevidím jejich těla, je možné, že zmizeli? To by ovšem potom byla nenahraditelná ztráta. Respektive velice lehce nahraditelná, ale nevidím je. Zajímavé, máme tady nějaký úkol nový nebo něco takového? Máme, tak jdeme do něj. Nebudeme se zdržovat nějakým bezbřehým útokem. Tak máme najít nějakou kancelář. To bude nějaká velká, vysoká, ošklivý, zlý budova. Ale není to tak hrozné. Jap, a jsou tady Raiders. Vím, že to bude asi rychlovka. Tak to je parádička. To nejspíš nebude těžký úkol. Vybereme hlavně všechny náležitosti. Nezůstal tady někdo? Ne, nezůstal. Tak jdeme dál. Tady máme, co tam je na plakátě. Další jezdci. Vidíte, se umírají tak strašně rychle, že to ani nestíhám sledovat. Hotovo, ještě jeden. Hoši. Modrá kulovnice. Ale my máme výbavičku dobrou, máme zbraně z poslední patnáctky. Což je fajn. Jsem zvědavý na to, jak bude vypadat ta nejlepší zbraň. Teoreticky by to mohl být Fatman, ale uvidíme. Všichni znají Fatmana z Falloutu, pochopitelně. Raketomet s jadernou hlavicí. Nuka-Cola. Děkuji, služebníček, mistráček. Tady je schovaná truhla. A jdeme dál. Tady těch je poměrně dost, ale opravdu padají jak švestky. Všem poslední dva. A i dokonce někde projíždí vlak. Je to tady někde? Ne, asi ne, tady nejsou koleje. Ale to nevadí. Hotovo. Já se o ty chlapce a děvčata ani nemusím starat. Teda děvče. Rosa jen potutelně usmívá. Počkat, já bych se možná... Vydám se sem dolů. Takže změna plánu, výborně, děkuji. Tady jsou dvě místnosti tedy. A opět tři jezdci. Co tady ty šmejdi pořád děláte? Mě nám ani neubírají. Vidíte, jak markantní rozdíl mezi různými úkoly. Pochopitelně čím pokročilejší fáze, tím těžší je úkol. Vidíš, taky to není směrodatné, že? Tak tady si vyberem jednu pásku. Páska je pochopitelně věc, která poslouží kdykoliv a, kdykoliv a na cokoliv, to jsem chtěl říct. Tady se nám bugly zvířata, pojďte zvířata. Mohl by tam být malý slon mezi těmi zvířátky. Mám rád malé slony, trpasličí slony. I přesto, že tu je boss a je tady dalších pět, jeden, dva, tři, čtyři, ne, další čtyři protivníci, tak nám to vůbec neubírají. Chudák bosice padla, ani si to neužila. Nemá cenu, abych tady ani dával Steam Peak. A je hotovo, je vymalováno. Ale krásně.
Jak musím se přiznat i... legendární Redce, musím se přiznat i... zakoupil jsem... dnes dětem Sims 4, aby si taky trošku pohráli na počítači, nemuseli hrát Darkness Dungeon. Ale tak mě to samotného chytlo, že jsem celou noc s panem Trachtou prožíval dobrodružství v této zajímavé hře, která mi není tak úplně cizí, protože jsem hrál jedničku, dvojku a chviličku i trojku a ta už mě moc nebavila, ale jednička a dvojka byly super. Pamatuju si, když jsem začal hrát Sims jedničku, tak jsem byl úplně mimo z toho, říkal, co to je? Co to je za úžasnou hru? Pak jsem tam zazděl asi tři manželky. Zemřeli hladem, bohužel. Paní smrt si pro ně chodila, nestíhla to téměř. Takže nejspíš si teď budu pohrávat s touhle hrou. Vytvořím si nějaký alternativní život. Počkejte, já tady hovořím a nezbírám. Aha. 525 vault. Dobře, podíváme se všude. Všude se podíváme, Pavličko moje drahá. Takže je dost dobře možné, že pokud tady ukončím tuhle sérii, tenhle ten Fallout Shelter, nebo ho budu dávat pouze třeba jednou týdně, ne denně, takže se možná podíváme i na The Sims 4. Teď mi napište do komentářů, co by to s vámi dělalo. Já si myslím, že by to mohla být ohromná sranda. Tak hotovo. Jo, Guai Height. O, legendární, ten možná ještě nemáme. To je z takové té velké příšery, jestli se nemýlím. Chlupatice. Dáme jednu Nuka-Colu, tři jsme získali. Jsem zvědavý ten recept. Prodáme obyčejné věci, tohle nám zůstalo. Jakýsi plazmový vrhač, nabůstěný, 20 až 25 útok. Dobře. By se mohlo hodit. Tak, výborně. Tady k něčemu došlo, nezemřel mi tady zase někdo. Trošku zaskočilo, já myslel, že mi nemůžou umřít a zmizet zároveň. Tady se za 6 hodin vrátí West s poměrně zajímavou paletkou věcí. To samé Englund. 2600 zátek plus tady spoustu toho materiálu, zbraní a oblečení. Tak, my tady máme něco splněno. A kolektní 14 zácných zbraní, je to tady, přátelé, takže máme svačinový balíček. O, zvedni opět inteligenci 6 obyvatelům. 5 perfektních kritických hitů se nám nepovedlo. A tohle to se mi nelíbí, ale sice to je celým svačináčka. Level up 18 obyvatel, to dejme tomu zvládneme, máme tady hned první level up. Druhý. A tu inteligenci zvedáme kde tady? Máme tady nějaké nováčky, kterým by se mohli inteligenci zvednout? Sjedeme si níže. Určitě tady máme. Vezmem ty největší losery. Catherine West. Pojď. A ještě jednoho lůzříka. Jdeš. Tady. Teď jsem to přeskočil. A ještě jednou. Tak pomalu a lépe. A Laura Walker. Která má na sobě tento krásný oblek. Který se jmenuje... další level up. Country Girl, já jsem viděl, že to má něco dočinění s tou podivnou muzikou, které nerozumím, to musím přiznati.
A jdeme na ten balíček, pojďte, nebo ne, ještě pošlem. A co když dostaneme něco pěkného, pak pošlem teprve na úkol. Už by to chtělo, nějakou legendární zbraň, pojďte. Zajímavý obleček. Uniforma pro servírku. 100 kapsíků, teď jsem si dones. Ale ne, zase takový ošklivý balíček. Proč mi to děláš, Bethesdo? Tolik her od tebe mám. Dokonce jsem si je i koupil a ty mě takhle trestáš. Takže tady máme myšky, za 25 minut budou mít zvýšenou inteligenci. Máme plnit tyto úkoly, level up už nám jde pěkně nahoru. A pošleme je tady na úkol. Ať se projdou v úkol. My jsme teďka pořád jeli. Toto. Za 15 hodin. Ale ono. No. Co si dáme? Tohle je 4,5 hodiny, tohle je 5 hodin. To nejkratší vezmu, abych ještě dneska natočil druhou část. A vezmem klasiku. Má tady nějaký speciální obleček. Ne, že bych tu hru chtěl podceňovat, ale mám chuť si obléknout něco. Co to je fancy, to bude jenom lepší. Major, no tak ježiš. A nemám to být já? Ne, nechám to takhle. Tak vyražte, hoši. Já jsem jim nedal. A dobře mi tak, nedal jsem jim steampaky. A nedal jsem jim ani radovej. Takže to bude zajímavá, myslím, že to ještě nějakým způsobem na to můžu zrušit vlastně. Jo, tak to zrušíme. Takhle ne. Ještě, že je možnost se vrátit z té mise. Tak se hezky vraťte. Otočka. Hoj. Ej, pojďte dovnitř. Jo takhle, já to musím kolektnout. Aha. Teď už tam jdou dovnitř a já hned vyšlu zase a zpět. Ale lépe. Ještě, že je možnost je okamžitě vrátit zpět. Že by je to také mohlo stát život a pro nás nesplnění úkolů. Já se nebudu bát takto. Tak, a teď můžete vyrazit, výborně. Takže jsem zpět a povedlo se konečně vyrobit novou místnost. A byla to myslím nějaká jídelna, pojďme se na to podívat. Jo, tady máme zase nějakého mrtvého obyvatele, aby nám zase nezmizel. Poznáme to tady ještě někde. Waiting, explore. My jsme zase o nikoho nepřišli, tak a... Takže jídelna, tady máme to. Tady to není, a tady. Takže otevřeme a můžeme ji takhle proměnit. Yes. Jo, musím to reloadnout. Tak proč ne, zkusíme to. Uvidíme, jak to bude vypadat. Je to jen taková designová lahutka. Pro fajšmekry, jak říkáme lidově. Kdo chce,
může si změnit. A my se mohli zapracovat na další. Máme tady tu minutkovou, se nám objevila znovu. Tohle je vykraftěné, 2 dny a 21, tak zkusíme toto. Tak, kraftěte. Vrátili se nám West, takže prodáme klasické předměty a co tady máme? Ten bojový armor, 3 síly, 2 endurance. A co donesl Englund pěkného? Lepidlo. A to se nám asi určitě bude hodit, takže to kolektem taky. A máme tady úkol Time is Money. Předpokládám, že to je schválně zkomolené Time is Money. Známý výrok, čas jsou peníze. Tak jdeme na to. Jak je to velké? No, přibližně. Přiměřeně. Jo, to jsem vlastně s tím paky dal, já jsem to potom vrátil, je to tak. Jo. Máme 21 steampaků, 12 radovej. Máme poměrně slušnou palebnou sílu. Pan starosta, máme jaký oblek? Bespoke. Tak, všichni padli. Nezůstal žádný? Ne. Žádný krtkokrysák nezůstal. No to je prána pohodový úkol. Teda přátelé, něco se se mnou děje. Těším se, až tohle dotočím teď. Protože vůbec nejsem ready, jak se říká. Že by na mě něco lezlo? Možná podmástí se mi zkazilo v žloutku. Tak, první léčení, ale to je v pohodě, máme 21 steampaků. Jsem takový beználny, nevím proč. Ani se nepovedl stream z Eurotruck simulátorů. Potřeba odpočinout, vyrazit do přírody. Si udělám dovolenou. YouTube dovolenou. Co na to říkáte, přátelé? Týden, 14 dní, 3 týdny. No, šlo by to. Ne, že ne. Takový malý bug. No, ale docela nám tady dávají kapky. Ne, že ne. Radway. Cože, tenhle ten vault musí být nebe? Říkal to, nebo se mi to zdálo? Tak tady byla nějaká bosajda. Říká stůj. Tak, jdeme se bojovat. Pozor, tyčáček, tak... Rozhodně neodmítnu. Tady bossík jde přímo do mě. Tak, a tohle se, má to smysl. Šup. Tak. Dva stimpíky. A poměrně už tradiční spacák. Těch máme asi spoustu. Další stimpaky, výborně. A
32 v průměrném vydání. Takže ještě dvě patra. Ale. Krtkoprasáci jsou stále zde. Je trošičku více, tady Lauren rozostává trošku kapky, ale taky dáme zásobičku. Z týmpíků. A tenhle ten laser je opravdu úžasný, těším se na tu nejlepší zbraň. Už minule jsem říkal, že by to mohl být Fatman, ale jistý se tím nejsem. Nebudem zase hovořit? Nebudem hovořit. Budou mě rovnou likvidovat, já se podívám, jestli jsem něco nikde nezapomněl, snad ne. Škoda, abych to nepodcenil. Máme tady Trachtěvičovi. Výborně, výborně, chlapci a děvčata. Samé zelené věci. Vyšlo to, myslím, jeden z úkolů, který by se měl dělat zpočátku. A poslední patro, přátelé, poslední patro. Mírně velká. Holy moly, it's the fuss. A můžeme bojovat, mě to nevadí, dáme si hořtici. Jo, dáme si hořtici. Kritický rychle tam, než to zmizí. Vá, pětkrát, výborně. To mi vždycky udělá radost. Hotovson. Minuka koli. Splněný úkol. A my pochopitelně doděláme ještě poslední dvě místnosti, předpokládám. Je tady asi nějaké jezdce. My jsme měli s přehledem zvládnout, ještě v tom kritický. Bang. Dobře, lehni si, odpočiň si. A laser to dodělá naprosto s přehledem. Úžasná zbraň. Je to... Nevím, jestli to je ta lepší verze. Výborně. Tady to vypadá na prázdnou místnost. Jo. Jap. Hotovo. Je to vyčištěné. Vytuněná laserová pistol. Jsem to zvědavý. Jsem právě ještě nevyzkoušel tu pistolku klasickou zlatou. Kdybychom to zkusili, ale je to risk. Má poškození 2 až 6, myslím, jestli to říkám dobře. Za 2 hodiny 14 minut se nám chlapci vrátí. Abych to asi ukončil, jak jsem říkal, nejsem úplně ve své kůži. Tady snad alespoň jeden ten kritický jsme dali. Daily report za 2 dny, dobře. Ale spokojenost nic moc, 78%. Na tom nejsme úplně ideálně. Pojďte něco vyrobit, nějakou zbraň. Počkat. Come on, rare. Jo. Čím dalej budeme dělat, tím bude výkonnější. Ale nemáme ještě otevřeno. Tady toho je ještě. 17, 18, dáme si krompíka, tam myslím je úkol. Potřebujeme 3 krompáče, je to tak? Nemýlím-li se. Kde to je, tady dole? No to jsme už udělali? Vy neříkejte, že jsme to udělali. Nebo odměnou byl, to byl možná odměnou krompáč, jsem to popletl. Takový jsem popleta. Dobrá, přátelé, to bude pro dnešek vše. A uvidíme se zase zítra u této hry. Pochopitelně.
Záleží na vás, jestli budu v téhle sérii pokračovat každodenní. Pokud bude zájem, budu pokračovat dál, pokud ten zájem ochabne. Nechám to třeba jenom jednou týdně, už jsem to říkal několikrát, ale je dobré takové věci zopakovat. Dobře, děkuji za každý like, děkuji za odběr a těším se na vás příště. Mějte se, ahoj.